ve kterých je připraveno celkem 630 parašutistů z Aeroklubu Plzeň, kteří si pro nás připravili. Takže na druhou stranu dneska máme opravdu krásně, nikdo s tím moc nepočítal, že opravdu by mohlo být takhle krásně, přece jenom před včírem bylo 37 stupňů, včera bylo asi jenom 17, pršilo. Tak nevadí, takže hromadný přeskok 36 parašutistů bude. Já už nebudu. Takže letá opravdu krásně a oproti včerejšku, kdy byl opravdu silný vítr, si mohou dovolit naprosto precizní formaci a myslím, že toto je vidět tak v České republice jako maximálně dobrá. Zaplní nebe nad námi, o historii určitě nepřijdete, protože kolega Jiří Horák je velmi znalý v oboru letecké historie a kromě toho, že vám na vrchu byl velmi ohrožen. Co potom musí udělat parašutista v takovémhle případě? Tyto padáky jsou konstrukčně padáky založeny na principu spaku, je to stejné jako u letadla. Bohužel parašutisté mají záložní padáky, nesnesou se však ty padáky dohodilej, protože aby vystoupení bylo efektivnější. A tuto skupinu pěti si vidíte, jsou velmi